Ahoj, jsem Knedla a jsem členkou odboru Scouting pro všechny. Ráda bych vám představila, jak můžeme vás, vedoucí, podpořit při práci s dětmi se specifickými potřebami. Děti se specifickými potřebami jsou děti, které potřebují nějakou podporu právě proto, protože mají nějaké postižení nebo znevýhodnění. Můžou to být třeba děti, které jsou tělesně postižené, nebo to můžou být děti, které jsou ze sociálně slabších rodin, nebo které mají třeba nějakou nemoc. A nebo taky mezi ty nejčastější a právě ty děti, které můžeme potkat v našich oddílech, jsou děti, které mají třeba poruchu pozornosti nebo nějaké řečové vady, nebo třeba mají problémy s učením. Nebo může být něco dalšího. Myslím si, že Scouting od začátku vždycky vnímal pestrost světa a vždycky připravoval svoje členy na to, aby byli plnohodnotnými členy svých životů. A myslím si, že i v tady tom je dobrý jít s dobou a vlastně otevírat jinak všem dětem, který třeba jsou nějakým způsobem o to zájem mají. A myslím si, že oddíly jako takové už teďka vlastně inkluzivní jsou a jsou otevřené dětem, které do nich chtějí chodit. Myslím si, že bychom otevřené prostředí měli vytvářet právě proto, že je v něm prostor pro to, aby tam byl každý sám za sebe, protože v tom otevřeném nebo i inkluzivním prostředí, jak se používá, může být člověk vnímán jako ne nemocný nebo zdravý, ale jako ten, který umí nějakou konkrétní věc a může to být přínosem právě jak pro ty děcka, která mají právě nějaké postižení nebo znevýhodnění, tak právě i pro ostatní členy oddílu. Myslím, že taky pro všechny členy oddílu to může být přínosné v tom, že se naučí žít ve společnosti s ostatními lidmi, tak jak se potkáváme běžně v běžném životě. A i pro vedoucí je to velký přínos v tom, že se naučí zvládat třeba situace, které jsou trošku obtížné a rozhodně jim to do budoucna hodně přinese. Ahoj Marče, ty vlastně máš zkušenost s dítětem se specifickou potřebou v oddíle, tak mohl bys nám říct třeba, jak to probíhalo u vás? No, tak Matěj přišel k nám do oddílu před 3 lety, byl mu 12 let, už se sebou měl zkušenost se scoutingem, byl v našem středisku v oddíle Vlčat. A jaké to bylo, když k vám přišel? Jak to probíhalo? My jsme byli hodně neskušený tým vedoucích. Hledali jsme informace, kde se dalo od rodičů, od vedoucích Vlčat trochu. To jsme hledali a nakonec jsme našli seminář SPV. Tady já jsem se zúčastnil a musím říct, že nám hodně dal. A tam byly nějaký problémy s Matějem, nebo co se vlastně dělo, když teda k vám přišel? Já si myslím, že každý vedoucí, který má v oddíle dítě se specifickými potřebami, tak pozná, že ten problém tam je a měl by ho chtít řešit, protože je to opravdu znát na fungování oddílu. Příklad z praxe, vybírali jsme na školu v Africe, a Matěj začal nekontrolovatelně utíkat a prostě utíkal, tak jsme ho museli tři vedoucí nahánět. Marče mluvil o klukovi, který má ADHD, poruchu pozornosti s hyperaktivitou. Tady ta diagnóza je dost častá, můžete se setkat právě s takovými dětmi ve vašem oddíle. A poznáte je většinou tak, že neposedí, že zlobí, že pobíhají, že vás neposlechnou právě, když na ně zavoláte, nebo že třeba nedokáží delší dobu sedět a vydržet při nějakém statickém programu. A pár rad, jak s nimi třeba pracovat. Když se rozhodnete jako Marče přijmout dítě se specifickou potřebou do vašeho oddílu nebo zjistíte, že už takové dítě v oddíle máte, tak vám může pomoct několik praktických rad, jak to třeba dělat lépe. Nejdůležitější věcí je, abyste opravdu věřili tomu, že takové dítě v oddíle má svoje místo a že může být pro oddíl přínosem. Další věcí je, abyste nestráceli hlavu, abyste si věřili, že můžete najít informace, které vám pomůžou právě jak pracovat s tím dítětem. Ptejte se rozhodně rodičů, komunikujte o tom s ostatními vedoucími, mluvte o tom dítěti a třeba když budete právě potřebovat, vyhledejte si nějaké odborné informace nebo třeba kontaktujte odborníka nebo vám právě můžeme pomoci i skrz poradnu SPV. Jasně si vytyčte hranice a řád, nastavte si pravidelný režim, jak to bude u vás v oddíle fungovat. Buďte důslední v dodržování nastavených pravidel, aby to bylo pro děti jasnější, jak to u vás v oddíle funguje. Sjednoťte si přístup mezi vedoucími a dodržování pravidel, abyste vystupovali jednotně.
a ve vhodných chvílích nechte dítě pozitivním způsobem vybít přebytečnou aktivitu, aby se mohlo odreagovat. V programu se snažte odstranit všechny rušivé podněty, které by právě mohly dítě rozptylovat, když potřebujete, aby se na něco soustředil. Pokud byste tady v oddíle měli dítě s nějakou specifickou potřebou, tak můžete využít podpory odboru Scouting pro všechny a můžeme vám nabídnout nějaký odborný seminář zaměřený na určité téma, nebo si můžete přečíst některou z příruček, které najdete na našich webových stránkách. A pokud byste se potřebovali poradit třeba o postupu nebo o něčem, co vás právě konkrétního trápí, nebo si nejste třeba jistý tím, jak to děláte, tak určitě využijte poradnu, buď to e-mailovou nebo telefonní, a společně se domluvíme na tom třeba, jak postupovat a třeba, co byste potřebovali, jak bychom vám mohli konkrétně pomoci. Děkujeme vám za pozornost. Doufáme, že vám tohle video bylo prospěšné, že jste se něco dozvěděli a těšíme se na spolupráci s vámi na některém z kurzů nebo v rámci poradny. Nebojte se přijímat do oddílu děti se specifickými potřebami. Je to přínosné jenom pro děti samotné, ale i pro nás vedoucí.